příprava byla trošku specifická, tím, že jsme hráli pohárovou utkání ve středu s Hlučínem, takže jsme tak netrénovali, spíš jsme se soustředili na ten Hlučín, ale samozřejmě jsme se dívali i na Mladou Boleslav. Prostě pro nás je to důležité utkání, které my doma musíme zvládnout, aby jsme tu sérii nebo takovou ten začátek toho té sezóny do té pauzy zvládli a mohli si říct, že byla v celku solidní. Tak každá porážka určitě zasáhne ten mančaft, jestli je tak vysoká, jak na Slavii, nebo je to prohra 1-0 v 90. minutě, tak určitě to zasáhne to mužstvo, ale myslím si, že jsme natolik silní a psychicky odolní, že to zvládneme a že už to za náma máme za sebou postupové utkání v Hlučíně, takže si myslím, že to zvládneme. Tak určitě tam je spoustu individualit, ať už střelec Škoda, Špilmacher Matějovský, Kraje, Ladra, Skalák, Everton, vzadu Suchý, bývalý reprezentant, takže určitě dobře poskládané mužstvo, o tom my samozřejmě víme, ale my známe i naši kvalitu, takže vím, že je to určitě soupeř k poražení. Tak nevím, jestli mě nějakou krizi, možná nějakou krátkodobou, ale je to určitě pořád ambiciozní mužstvo, které chce dát poháry a s tím tady přijede a prostě my se s tím musíme vyrovnat a pokud chceme ty poháry hrát my, tak tyhle soupeře doma musíme porážet. Zdravotní stav se nám trošku zkomplikoval, nechci být konkrétní, ale myslím si, že ještě máme čtvrtek, pátek do zápasu a myslím si, že někteří Maroví se vyléčí a když ne, tak máme široký kádr na to, aby kluci nahradili.